Já jsem se dostal normálně k přístřešku na hliníté cestě. Jo. Asi tomu nikdo neuvěří, ale prší jako z konve. No já jsem to přežil teďka, no. Hraniční přechod pro pěší a lyžaře. HKO Český les. Chráněná krajinná oblast. Prosím, neničte upravené lyžařské stopy. Vážení návštěvníci, z důvodu probíhajících demoličních prací bude v období 12. července až 30. července 2021 zákaz vstupu do celého bývalého areálu armády na vrcholu Čerchova. Tam jsem nešel, vlastně já jsem šel Úrovňově a pod tím vlastně tam je jo, útulna u Malinovky, jo, takže... Ale tam teda pršelo brutálním způsobem. Tam pršelo brutálním způsobem hned tadyhle. Takže to mě vrací do... Chvíli jsem tam... Ale když jsem šel od začátku, já jsem šel od zimního stadionu vlastně z Domažlic, že? Tak to byla krásná výprava a já jsem šel, tam se to trochu stáhne a hnedka se dostanu, tam je taková budova, jo, ale je to tam zarostený, já jsem tam ani nešel, nebo zarostený, je to tam rozbouraný, je to tam zlikvidovaný, je to jako jezero. A tam je rybník, jo, to je takový jezero, nádherný. A tam se vyjde na tu silnici, a která se rovně napojí, normálně přímo. Tak jde k pamětní síni Jana Sladkýho Koziny. Jde to normálně silnice, která jde a je červená značená turistická značka. Hup, Havlovice doleva, nezajímá mě, jdu rovně, vole, a jdeš u je svatého Koziny. Hned jdu vlastně nahoru, je tam, to je pod Hrádkem. Kirchhamova cesta v klidu. A dostanu se na Trhanov. Z Trhanova jsem šel Chodov pěšky. Je tam Pfeiffer, vole. Pfeiffer, nějaká firma. No, je tam zastávka vlaková, zastávka Trhanov, jo. A je tam Pfeiffer. No a samozřejmě hned se tam střílí, hned se ta cesta schodová stavuje hora na výhledy. Vím, že je tam hotel, něco, nějaká budovička, ničo, něco. Ale všechno je to staré. A co se týká tohoto, tak tam do Capartic, ano, Capartice, ale všechno je území po silnici. Jo, takže já jsem, co se týká výhledu pomníku a toho, to mě nezajímá vůbec. Ale po silnici furt si to brať na Černou řeku, vlastně jenom silniční střelka. A dostat se až na Lískovou. Jo, pěšky to stáhnu na Lískovou. Z Lískovy, tam se zdržel, jsem se chvíli zdržel, nebylo to dlouho. Jo, udělal jsem si tam asi teda vyfotil jsem si pomníček toho Josefa Rohricha, něco někde. A dostal jsem se, pak jsem se vrátil, znal pauzičku jsem si dal blízkově, to je jasný. A šel jsem nad Bastlovým mlýnem. Jo, ale samozřejmě, kdo ví co, ještě předtím jsem byl teda u toho rybníku, ježiš, tak dobrý. To je ten rybníček, to je takový blesíku, to je tam zašitý, schovaný jako, je to schovaný, je tam rybníček, no. A nad Bastlovým mlýnem, a tam kousek od toho na vrchu jsem potkal chlápka. Nebo tam byla osobní vozidlo. Stěrače stírali, jo. Byl tam. Asi se divil, co já jdu, když prší jako hovado. Že co já jdu někde na akci. Lilo jako prase. Ale říkám, tohle území už je za mnou. Jo. Tohle území už je za mnou. Přede mnou jsou určitý výstřely do tmy. Bude to asi ta Folmava, jo. Kdy budu na Folmavě, je zatím v současné době ve Hvězdách. Vím, že u zimního stadionu v Domažlicích budu v 8 hodin ráno, zítra, v 8 hodin ráno. A co je zítra za den? Zítra je 100% sobota. 100% sobota a datum zase nevím. Řekl bych, že 10. července 2021. Sobota 10. července 2021, hlava špatná. No a co bude v sobotu, uvím. Nebude nic. Budu jenom spát, jak smrtka v autě. V modré Audi a úplně spát jako smrtka. Vlastně nebude nic, žádné výkony nebudou prováděny. To jestli nabiju telefony je zatím ve Hvězdách. Jo? Protože telefony budou totálně vybité a nikoho nezajímá, co já dělám na hliníté cestě. A tak dále. Tak co se týká starého telefona, zítra je 10. července 2021.
Tady jsou bez signálu 15 hodin 5 minut odpoledne. Tohle dobou 15 hodin 5 minut odpoledne. Čas letí jako voda. Čas letí jako voda a dostal jsem kredit. Dostal jsem kredit. Podívám se teda. Není pokrytí sítě vynikající, že jo? Takže tady u toho starého telefonu. Není pokrytí sítě a co já tam můžu nahodit je, protože já tady něco mám. Mám tady, ne, tak to já to mám vyloženě, tak jak fotoaparát, to tam už, to nevím. Něco tam můžu nahodit, ale vím, že je hodin jako mraky a tady prší. Toto ne. Hodně si dávám tady tohle. To je Tomáš Ortel. Teďka se dá třeba poslechnout Tomáš Ortel. A on má 7 minut tu střelku. Tam jsou dvě skladby. Já jsem nahrál dvě skladby zároveň vlastně na jednu střeličku a takže abych nescházel z cesty. Takže, tak jak říká Tomáš Ortel, abych nescházel z cesty a poslal všechny kojetínský sráče do prdele. Je tam silná kuřácká bomba a myslím si, že Tomáše Ortela vůbec nezajímá jeden blázen v Kojetíně, který existoval na téhle zemi, a to bude střelka do piče přímo do hajzlu. Tak by mě zajímalo, kdo z Kojetína z těch sráčů z kuřácké prdele, vole, kdo tady tohle to bude dělat. Jestli se tam někdo zvedne. Jestli někdo z těchto lidí se zvedne, vole, a bude někdy v pochodu na akci v lese. Takže hlinitá cesta. Jedna z písnička od Tomáše Ortela. To je asi tak všechno. Každopádně myslím si, že z Kojetína se lidi nestarají vůbec o mě a vůbec je nezajímá, kam moje cesta vede. Do Kojetína moje cesta určitě nepovede.